vybojoval puk. A tady už je Hanzlík, který vyletěl ze střídačky rychlostí světla. A teď jsem velice zvědav, jak bude rozhodčí tuto situaci posuzovat. Tady je velice možné, velice pravděpodobné, že bude muset pomoci i kamera, obránci i samotný Hlašák teď ani nedotají, jak ta situace byla. Pojďme se na ní podívat ještě jednou. Hanzlík vlétl do útočné třetiny jako...